Ty tady pózuješ. Kuk, Adelko jako modelka. kuk na mě. Vstávej. Vstávej. Tam je krokodýl. Já chci se podívat na toho krokodýla. Na jakýho krokodýla? To není krokodýl, to je netopír, Adelko. Víš, to jsou netopíři. No. Tak mi ho ukaz blíž. Podívejte na co jich je těch netopírů. Když takhle oni bydlejí. No. To vypadá. Když tam má pusínku, tam chytá mouchy. Ty co štípou. Takový ty štípavý. Podívej, co je téhle pověšený skal. To oni takhle v noci. Oni tam takhle přes celou zimu tam spějí, víš? No. Bydlejí tam. No.